Vážení občané, vyslechněte toto mimořádné hlášení. Dnes večer vystoupí v místním hostinci skupina Barel Shock, Barel Rock. Srdečně zveme všechny příznivce tvrdé hudby. Přijďte, jste zváni. K nám přijel heavy metal, kameny jsem po nich metal, s příznivcima dechovky, bral jsem po nich plechovky, začali loudit hrozný tóny na ty svoje ampliony, vyhvízdali jsme je brzy za ty elektrický vrzy. Nějakej pipi, to sem netahej. Všechno jsme jim rozmátili, hnali jsme je svinským krokem, i s tím jejich tvrdým rokem. A tak zase vozím fůry, nemíchám se do kultury, ať si kdo chce, co chce, říká, nejlepší je harmonika.